jmenuji se Jolimar Pineda a jsem členkou národního atletického týmu ve Valencii ve Venezuele. Běhám 42 kilometrů maraton. Běhám od svých 16 let. 10 let trénuji a závodím a je mi teď 26. Na maraton jsem trénovala pouze rok. Předtím jsem dělala poloviční maratony, 10 kilometrů také, ale od loňského roku jsem se začala připravovat na maratony. Zatím jsem běžela pouze 3. Jeden byl iberský, španělsko-americký šampionát ve Venezuele, druhý bylo na panamerických hrách a kvalifikacích v Holandsku v Rotterdamu, kde jsem zaběhla kvalifikační čas a byla jsem schopná, tím jsem se dostala na olympiádu. Zúčastnila jsem se panamerických her minulý rok v Mexiku a dostala jsem se do špičky, do prvních 10 maratonek. Minulý rok jsem se seznámila s Herbalifem, koupila jsem si produkty od přítele nebo přítelkyně a začala jsem je používat. Cítila jsem se skvěle, produkty mě opravdu dávaly dobrý pocit. Velice jsem se mi líbily, začala jsem je pravidelně používat a později jsem byla kontaktována na sponzorství a měla jsem úžasné výsledky jako atletka a potom začalo sponzorování Herbalifem.